Zdravím všechny Minecraftery a Minecraftičky. Dnes si ukážeme tady tu horu, kterou jsem ještě neprohlídnul. Tak pokusím se nenajít creepera, aby mě nesežral. Jsem samozřejmě tady na životech. Ale už se zkusím, aby mě nesežral. No, takže dneska zkusím tady tu díru trošku rozničit. Vezmu se na to dobrý klompáč a začnu ničit. Je tamhle díra, půjdu sem a tady to budu ničit, až něco najdu. Jsem si na hodně tohleto, tak půjdu. Je tady zabiju člunka. Musím se na něm vzít meč. A tak za chviličku tady asi už budu jenom 2 nebo 1. Nevím. A tohle musím očividně zavřít ještě jednou. Dobře. Hodně penízků. Tak a tohle to jsou ty všechny ninjové, moji ochránci. A já si jdu zabít dalšího čuníka a tady ten čuník asi bude docela naštvaný z toho, ale musím ho zabít. Tam to nešlo. Dobrý. Dopít se kde. Potom si musím ukázat, musím vám ukázat, jak ohojím ovci, takže to vypadá hezky. Tak vypadá ta ovce hezký svývany. A jak jsem sliboval, tak taky pokusím se zničit trošku tu horu, takže vydržte palce. Času to teda nezabírá, ale je to pěkná nuda to takhle ničit. Tohle to bude asi moje taková to. A teď jdu do domečku. Vidíte ještě tu ovci. A teď jdu do domečku si něco nafašovat a zkusím si vzít nějaký ty diamanty, jestli jsme zase upekli. Tak a já už si musím rychle pospíšit, protože za chvilku bude hodina a musím se podívat, protože už bude za chvilku hodina, tak se musím podívat na hodiny. Jestli teda je to ty hodiny dneska hodiny nevíč. A potom se musím podívat ještě na ty hodiny, což můžu, ale nejdřív na ty diamanty. A jenom vám chci říct, že tady to už je moje druhé video a je to hrozně těžké to hrozně dlouho nahrávat a toto jsou moje hodiny, za chvilku už bude 4 hodiny a teď jdu přemýšlet do mé budky. Steak, to bych si dal, tak si ho jdu dát, ale já nechci jídlo, si jdu dát nějaký jídlo sem. Tyhle diamanty se mi tam umístily. To je dobrý. A takhle si ty diamanty vezmu. A já už se s vámi loučím, i moji ninjové, a řeknu vám jejich jména. Kai, Mr. Ohně, Jay, Mr. Blesku, Zane, Mr. Ledu, Cole, Mr. Země a Lloyd, mistr všech živů.
A já už se s vámi loučím a čau čau. Tak ahoj. Je, co koukáš?